tady ometáš, mladý? Já tady hledám práci. I že mi někoho připomínáš? I'm so in love with you. My vydělávali víc než Gusta Husáků. Ahoj, Evi. Ale Richarde, řekni na rovinu, co ti jde. Tentokrát jde o kšeft. Super kšeft. Je spolehlivý? Jak dvojitá šprcka. Kdyby to neviděla moje máma. A když tu akci odmítnu? A to už jsi příliš zaháčkovaný. A za jaký drž srdcař? Kozy. Nechápu, co po mně chcete. No, bílej kůň, ty jsi o tom nikdy neslyšel? Vy jste se pomátli, Číčo. To bere jako jasnou realitu, Číčo. Říkám vony! Spousta vonů! Hlavně, že mi to nedáváš v krabici s vínem. Jaký máš víno? Červené a bílé. Tak dvakrát presu. Magický voko! Takže? Ježiši Krista. Takže máme takový know-how.